Slunce svítí, kvete kvítí, máme auto sotva svítí, sotva sviští, no a to je účel dnešního videa. Dámy a pánové, vítejte u novýho dílu a jelikož vás Chevy v minulém videu docela zaujal a říkali jste, že mám auto vždycky tak odbiju, tak jsem vám to chtěl vyvrátit, ale vlastně nemám jak, protože to tak prostě je. Helejte, to je zase jedno z těch paštík. Máme jednoduchý úkol. Na Chevy jsme koupili 4 nové pneumatiky, ale to neřeší žádný problémy toho vozu. Ten vůz má problémů mnohem víc. A máma mě zaukolovala, abych auto celý zkouknul, zjistil, co je prostě třeba do něj, proč se ztrácí olej, proč se sjíždí gumy a tak dále a tak dále. A aby jsme to dali trošku do pucu. Takže dnešní díl bude taková analýza mámy auta po roku užívání. Nezapomeňte, že bojujeme o 90 000 odběratelů, pokud máte rádi auta, motorsport a všechno kolem toho a rally, tak si dejte tlačítko odběru, no a můžete se stát i členem pro ty, co už sledují delší dobu. Intro, jdeme na to. Začneme pěkně zezadu, Chevrolet Aveo, technickou kontrolu máme roku 2023 v prosinci, takže letos, rok výroby vozidla nevím, nějakých nevím, 2.6, 7, 8, něco takového. No a pojďme si to oběhnout kolem dokola, ještě bychom si mohli říct teda nájezd, aby jsme k tomu příslušně nahlíželi, jakož to sám nevím, 5000 km asi těžko. 210 000 km na hrbu, co si budem, s těma kilometrama už ty auta většinou umíraj a tohle ještě pořád jde. Tak, hele, začneme jednou stranou, tady to máma chtěla trošičku vyboulit ven, mírná koroze kvůli tomu, jak je to prohlý, ale nic hroznýho, jenom to celý nelícuje. Prohnout ven, to asi zvládneme potom. Jo, kufr asi jedině klíčkem. Tak, tohle tady podle mě nebylo. Takže to jenom lépe zacvakneme zpátky potom. Tady zacvakneme parkovací čidlo. To nevím, jak se stalo. A tankovací ta je tak nějak jako... No. Dobrý. Jelikož mamka chce řešit trošku i tu kosmetiku, tak ji musíme takhle oblést. A tady tyhle ty, vole, Kaufland paket. No. Gumy Total. Tahle ta strana je ještě dobrá. Jakože není dobrá, je to špatný, je to vyhodit. Ale druhá strana je tam hůř. Tadyhle se vycvakl nárazník. Takže vyšroubovat, zašroubovat. Tadyhle rána. Takže vycvaknout ven, zalepit, zamaskovat. Šikula. Vyleštíme světla trošku. Tady ta strana vypadá, že na tom asi ze všech nejlíp. Jenom tady koukám. Taky vycvaklej nárazník z nějakého důvodu. Nevím, co tam je, jestli tam je nějaký šroubek. Jo, ono je to utržený, už to vidím. Ono je to utržený. Tady je to skoro vyrvaný. No, pěkný. Chtělo by to, aby si máma zjela na míčku. A já jí to dám úkolem, protože jinak na tom autě dělat nebudu. Odmítám to. Tak, ukážem si tamto kolo ještě. Já jsem si jako největší překvapení nás čeká, až to zvedneme. Tady vidíte, že už jako jedeme hodně hranu. No. Já bych teda poprosil plánickou policii, jestli to video uvidí dřív, než auto bude opravený, aby byla ještě chvíli tolerantní. Ale už jdem na to, jo. Hele, gumy už tu jsou. No. Teď mrknem pod haupnu. Ježišmarja. Tak, tady jsme to viděli nedávno. Uchycení motoru drží, to je v cajku.
únik oleje. No, já se obávám, že ho to prostě a jednoduše baští, když tady něco málo asi teče. A uvidíme, jak to bude vypadat ze spoda, jinak tady nahoře není moc co. Nový kabely máme, jsme dělali nedávno, ty byly rozkousaný, tady se to neroztrhlo. Na to, že je to plynový, tak tomu nesvítí ani kontrolka motoru, nic. Že to je v cajku. Dokonce drží i tady ten plech. 178 tisících dělaný plynový filtr. Tak to nemá moc. To má... No, no 22 tisíc, no. Tak to jdeme zvednout. No, tak jo. Tak co vidíme ze odsaď? Že to tady dostalo nějakou totální mrdu. Normálně vohlo takhle tlustou podložku. Vohlo to šroub, vohlo to chladičovku. No, pěkný. Oh, jo. A levej fuk, jo. Jako by tady nebyl. Tady odjela celá ta zá. Takže první díl vejfuku, respektive vlnovec, šmík, šmík, protože tohle povolovat nechcem, tohle taky povolovat nechcem. Ach jo, zrovna vlnovec, tyhle zrovna na takhle blbý místě, já ho tady ale neuříznu a podle mě ho tady ani nenavařím do psí mindy. Ach jo, ach jo. No, co dám? Pojku jsme dotovali, se na blogu ptá v pohodě. Určitě něco na těch gumách, minimálně zbíhavost. A něco minimálně tluče, to já si pak ošahám a řeknu vám, ale manžety jsou v cajku. To je důležitý. A na tom motoru podle mě nic zásadně nechčí, tady nikde není kapka nic, takže ten motor ten volej prostě žere. Jako je to vlhký, ale co jsem viděl, tak tady nahoře z nalejvacího víka. Se spíš někdo hodně netrefil. No. Ne. Tadyhle přivařit držák. A jinak člověče, on to není schnilý nic, ty vole, hele to. Brzdy. Asi za mě v cajku, člověče. No jo. Přední brzdy dobrý. Trubky nádherný. Chycení lano vodu v cajku. No. No, dotažím ručku. Nemám, vole. Takže ručka. No ty pičo. No ty vole. Tak možná proto to auto nejede. Hodně slušný, vole. Tady to nenaštelujem, jestli to není přitažení. No nicméně na zadku dobrý. Tady vejfuk už drží. Tady trošku funí. A brzdy, jako brzdový trubky, hadičky a tady to vypadá všechno dobře. Tady to kolo teda příšerně přibržďuje. To se mi nelíbí, jo. No a já si ještě ošahám ten předek, tak jsem čekal teda horší mnohem. To je docela v pohodě. Ah, tak, tady tyčka. Máš 4 kola, mámo. To v něm. Mrtva. Dámy a pánové, tak to nebude z tohohle videa úplně všechno, my máme o x dní později, já tady mám ovečku.
A tadyhle jsem začal takhle řezat prach, jo. Jakože prach doslova, to není prach, to už je prach. A uřízli jsme společně posledních 15 cm. A je po ní. Já jsem se jí tady snažil teďka oživit, káble měřit, všecko dělat, uhlíky. A rozloučila se s náma doslova tak, že jí zhaslo světýlko. Protože pusto, už s tím nemáš nic společného, pusto. Protože jak si můžete všimnout, no ona to nepustí. Když ji nechám zaplout, doufám, že se teď nespustí teda. Zde nám svítí světýlko prodlužovacího kabelu a světlo této brusky opravdu zhaslo. Je to to možné. Bůh s tebou. Odcházíš do vercajkového nebe na to, že seš pouhý Black & Decker 750 W. Udělala z toho víc než dost. Co my jsme spolu zažili? Těch utržených věcí, těch schnilejch plechů, těch nepřístupných záležitostí. Kolikrát si kopla, ale šla si se mnou dál. Bylo to s tebou hezký. Ale tvůj čas nadešel. Takto kvalitní výrobky zaručuji, že se již nedělají. A neměj mi za zlé, že jsem tě nahradil značkou Parkside, kterou jsem právě objednal doma na internetu. Já vím, je to ponižující. Je to něco jako když máš krásnou češku a pak si v Tajvanu zaplatíš nějakou šikmookou, malou hnusnou transvestitku. Ale nedá se nic jiného dělat. Nešlo to jinak. Lidl je mocný. Bůh s tebou. Teď jsem si skurvil kotouč, kurva. Topí. Záchrana. Pak bys jel takhle rychle, kdyby nešlo o tvé vozidlo. Děkuji. Ty vole, no, Black & Decker mi umřel a Black & Decker přijel. Tak uvidíme. Já už jsem udělal smutný video o tom, jak jsem nahradil Black & Decker Parkside. Jsem ho objednal, než se přijel. Tak jo, tak já jdu pokračovat. Děkuji. Chlapci, tak tohle video bude ještě pokračovat. Tady to bude ještě sranda. Přivezli jsme novýho Black & Decker, jak jste viděli, že? A taky nějak nám jako vypadával. Teď jsme zaslechli divné zvuky z dílny. A tady je prosím pěkně nově rozvedená elektrika. Proto, aby všechno prošlo revizema. A do té doby tady byla natažená elektrika od mýho strýce, blablabla. Bez jediných problémů, bez jakýhokoliv přehřívání, padání jističů a tak dále. Od té doby, co je tady nová elektrika, padají jističe, nefunguje svářečka, vole, nefunguje vrtačka. A dámy a pánové, podívejte se, co jsem právě našel, jo? Může mi tohle někdo vysvětlit? Jak je možný, že schoří nulák? Jestli se nepletu, já nemám jako silnoproud, nebo slaboproud, já jsem autoelektrikář, já jedu do 12 V a tím končím, jo. Ale do prdele, jak je možný, že mě takhle vyhoří nulák, ty vole. Ty pičte. Ale to je jako moc. No, hele, elektrikáři, kukuku, napište mi k tomu váš názor. Mně přijde, že se hřeje tenhle jistič, protože celý hnědej. A tenhle jistič je od světelné. Funguje zásuvka tam? Jo,
Tak. Takže tenhle jistíš je teda od čeho, kurva? Tenhle jistíš, že funguje zvedák třeba? Od zvedáku? Počkej, zásuvky šlapou, jo? Tady ne. Co? Tady zásuvka nešlape. A tady? No momento. Tady zásuvka šlape. Takže od zásuvek to, tak čemu ten jistíš, že když světla svítí zásuvky jedou a nic jiného tu není, vole. Zvedák ještě. Zvedák šlape taky. Takže nám se pálí jistič, který je k ničemu. Ty vole. Ještě mi tady kvůli tomu spadl del. No. K čemu je, kurva? Do toho vede NM hnědý a z toho nevede nic. Ale tohle jsou světla. Tohle jsou plné zásuvky, jedny druhý. Tenhle není zapojený a tenhle je teda na co, když je vole ohořelý. Já se do toho nechci moc šahat prstíkem. Kde mám šioubováček? Jsme tady dřevěnou mesru. A kovou, kovovým koncem, vole. Navíc věřím gumě teda. No drží to tam, drží ten kabel, ale a vede kam? Vede sem. Sem. Jo, tak to je jenom pro tu zásuvku, kterou vůbec nepoužíváme. Mm. Ale přijde ti taky ohořelejší, že jo, tady? Mm. Ale to mohlo chytit jenom čmouda ze odsadice. No tohle stojí jako totál. Hele, hele. Tam to jiskří krásně. Tady totiž, hele, vůbec není dotaženej. Píčo, jeden šroubek, vole. To jsem úplně odpojil. A nebo to už prohořel celý ten kabel, vole. No, ty to víš, vole. Tady to je jediný přívod, ne? Pak ještě tady teda, no. Ale fakt nevím, do čeho můžu a nemůžu šahat, ty vole. No to je hezký tohle, to je moc hezu. Nebudu nadávat na elektrikáře, protože vím, jaká je to svinská práce, ale do prdele, jestli tohle někdo udělal na revizi, no tak vole, to asi úplně neklaplo, ne? Ty pičo. Víš, jak se z mě ptala, jestli mě ta práce baví ještě? Tak přesně kvůli těmhle píčovinám okolo mě to nebaví, vole, protože nic nešlape, vole. Ty krávo. No tak to je. Po pár dnech mi došlo, nebo ono mi to došlo ten den, ale došlo mi, že když teda jako vyhořela elektrika, takže ta flexa bude asi živá a nebude mrtvá, takže dobrý, je to všechno dobrý. Krom toho, že jsem aktivně objednal hned tu flexu z toho Lidlu a zaplatil jí převodem a než jsem si jel to zrušit, tak ji odeslali.
Kurňa, vždycky, když na něco čekám, vole, teda chvátám, tak na to čekám dlouho jak debil a když jako to nechvátá, tak to stihnou odeslat snad do hodiny, ty vole. Slibuju, věrný starý Black & Decker, že Parkside hodím pouze bokem jako náhradu, kdyby něco. A koupil jsem si teda Parkside, ty řezný kotouče, který praskají a zabíjí lidi. Ale, dámy a pánové, to už bude z dnešního videa tady úplně všechno. Nakonec všechno dobrý, co se mámy týče, tak to nebylo tak hrozný, jak jsem čekal, takže jsem mi přemýšlel, jestli to video vůbec stříhat nebo ne. Nakonec jsem to teda nějak sestříhal. Elektriku budu volat elektrikářům, že to prostě je špatný, teď jsem si to tam provizorně přepojil, aby to fungovalo, aby to nehořelo. A vypínám tady na noc jističe a tak dále, takže to musíme dát do pusu. No a já doufám, že vás video pobavilo, protože po delší době to bylo trošku s humorem, doufám, že vás bavilo, doufám, že si zasloužím nějaký to sdíleníčko a palec nahoru a tak dále. No a příště u dalšího videa samozřejmě zase na viděnou. Takže já vám moc děkuju za zhlédnutí, mějte se krásně a čego. Jo a ještě bych vám chtěl hrozně poděkovat za jednu věc, a to za tu neskutečnou podporu, co se videí z rally týče. Vy tam píšete, jak je to masakr, jak se vám to líbí, jak jsem jel, jak prostě jsme to se sousedem zvládli. A já v tom třeba nevidím nic neobvyklýho. Mně to přijde, že jsem jako nějaký prostě normální, podprůměrný, pomalej prostě řidič. Ale ty vaše ohlasy mě dodávají hrozně jako sílu na to další rally, že už třeba nepojedu s takovým stresem a strachem, že tam jsem jako nějaký loser. Já si myslím, že už týmově už jsme jako někde, základem jako depem nebo stanovištěm jsme už taky někde, vybaveníčko, auto už nějak vypadá, výsledky nějaký jsou, nebo byl výsledek, za mě velice, velice slušný. No a Podorlická rally 26-27 květen nás čeká, a bude tam mnohem větší konkurence. Sice nejede Tomáš Huher s Urbanovou autem, ale za to se nám tam přihlásil Gder a další takovýhle střelci, na který vím, že prostě nemá jak to auto, tak já. Takže jsou tam nějaké jistoty toho, že první, druhý místo je určitě obsazený. Třetí místo, co si budeme si myslím, taky je obsazený, ale já s Vildou zabojuju a zkusím dovést co nejlepší výsledek. Teď už je to opravdu všechno, mějte si krásně. Čego.